Kapitola 9. Stránka je spuštěna. Rozhodně to není samo sebou a taky si nemyslím, že to je nějaká recese nebo hra, uvažoval nahlas Tomáš. Jak si to vysvětluješ? Máš nějakou svou teorii? Hledal souvislosti Petr. Na něco takového musí být peníze a musí to někdo dělat s nějakým cílem. Jestliže v tom jede i někdo s vrtulníkem, tak to musí být nákladné. Na stole před nimi ležela mapa a červená kolečka označovala místa, o niž věděli, že se tam stavby vyskytly. Nevěděl ani jeden z nich, že nové klenby toho druhu se už nikde neobjeví. Tato fáze experimentu skončila a Max ji vyhodnotil jako velmi úspěšnou. Mimozemšťané, zkoušel uhodnout Petr, jen ale vyslovil ten praštěný nápad, hned sám pochopil, že to zní velice směšně a nepravděpodobně. My založíme webovou stránku, určil Tom. Tu budeme věnovat právě jen pátrání po souvislostech okolo celé té věci. Můžeme tam uveřejnit, co jsme našli my, a vyzvat všechny, které to zaujalo taky, aby s námi vstoupili do kontaktu. Petr přikyvoval, Tomův nápad byl průlomový. Ani jeden z nich nedokázal domyslet, jak nebezpečný krok právě chtějí spustit. Tomáš pokračoval. A necháme to tam v několika jazycích. Především v jazycích těch zemí, kde se to objevilo. Podívali se na sebe a pustili se do práce. Všechny fotografie, novinové zprávy, informace, všechno, co našli, začali organizovat a třídit s jediným cílem. Vyvolat zájem a odhalit pozadí celého projektu. Začínali věřit, že jde o světově významnou a pravděpodobně utajovanou záležitost. Neměli nejmenší představu o tom, kdo je Max Lien, Norman Krang, neměli ponětí o existenci nějakého ostrova Zang hluboko v Tichomoří a už vůbec nemohli vědět, o jaký projekt ve skutečnosti jde a do jak nebezpečné akce se hodlají pustit. Uvedeme taky na nás kontakt, aby nás každý snadno našel a mohl poslat informace o tom, co objevil sám. Petr se nadchl a přidával dál. Možná někdo viděl i ten vrtulník, musíme o tom všem napsat, chrlil nápady. Pomalu s tím, Petře, nebude tak snadné všechno přeložit do příslušných jazyků. Musí to být například i v jazyce Tagalog, kterým se mluví na Filipínách. Nezapomeň, že se to našlo i v Manile. A taky maďarsky. Jaká klíčová slova zadáme, aby nás našel každý, kdo to hledá taky? Vedl dál svou Tomášův mladší bratr. Tom tak nepřímo převzal vedení a rozhodující roli nad právě zahájeným pátráním. Sám je dokážeš určit, v tom zcela jistě problém nebude. Dali se do práce. A za chvíli měli hotový docela atraktivní koncept webové stránky. S uspokojením upravovali poslední detaily a čistili grafickou podobu. Byli si jisti, že právě prostřednictvím takto rozšířené informace se jim podaří získat další podrobnosti, o nichž by se jinak nikdy nedověděli. Především však naleznou pravý cíl podivného projektu a zejména lidi stojící za ním. Několik tisíc kilometrů daleko od nich, na malém tropickém ostrově Zang, končilo v té době krátké jednání mezi Maxem, Normanem a několika členy ochranky. Max právě schůzku uzavíral slovy. Zejména musíme za každou cenu vypátrat, nalézt a dopadnout všechny ty, kteří o nás vědí víc a zprávy o budování nor je zaujali. Fyzicky, prostřednictvím kontaktů a internetu. Je to jasné? Přítomní přikývli. Max se hrozivě narovnal a velmi vážně a s větším důrazem opakoval svou otázku. Ptám se, je to jasné? Ano, je to jasné, odpověděli přítomní jednohlasně. Kapitola 10. Terč, ponorka. Vyhlašujeme poplach, ozvalo se z reproduktoru v Maxově kanceláři. Na stěně nade dveřmi se rozblikal nápis Alarm.
Max šlehl pohledem na malý panel a křikl. To je věž číslo 7. Zvedl sluchátko, klepl na tlačítko s číslicí 7 a hned se ptal. O co jde? Máme podezření, že technik Ralph Goro je na její palubě. Musíme ho dostat, Max ztrácel klid. Jak je daleko? 3 námořní míle, míří na jihozápad. Okamžitě pronásledovat. Míří k Marshallovým ostrovům, je jasné, co chce. Tam vystoupí na pevninu, je tam letecká základna. Odtud se dostane do Brisbane nebo Port Moresby. A do 24 hodin o nás ví celý svět. Jindy záleželo Maxovi na tom, aby vytvářel dojem muže, kterého nic nevyvede z míry. Tentokrát ale tušil, že celý nákladný projekt na ostrově Zang je ohrožen. Co jim může ten Goro říct? Obrátil se na Maxe Norman Krank. Lien trhnul hlavou a ocekl. Nevíme, co všechno vyšťoural, pokud pustí do světa jen to, že tady syntetizujeme viry, kterými snad chceme modifikovat chování malých savců, ještě se nemáme tak moc čeho bát. Pokud ale odhalil, že zatím jde pouze o pilotní fázi a ve skutečnosti sledujeme zacílení na člověka a dokonce v jakém smyslu chceme chování řídit, tak je zlé. Tak je s námi zlé. Přesně by dokázal určit, kde ostrov Zang leží a na nemilou návštěvu bychom nečekali dlouho, to mi věřte. Natočil se k malému mikrofonu, sevřel jej do dlaně a pomalu a se vší odpovědností rozhodl. Věžím číslo 5, 6, 7, 8. Hlídejte polohu ponorky, v žádném případě nám nesmí uniknout. Nesmí dosáhnout břehu některého z ostrovů. Okamžitě mi nahlaste, pokud by se stalo něco nečekaného. Rozumíte? Pak se postupně ozval každý z oslovených strážců svým vojenským. Ano, rozumím. Max vypnul mikrofon a pak zlověstně pronesl jen tak pro svůj tým, který s ním jednal v pracovně a pozorně sledoval nečekaný vývoj. Jdu k základně. Tam vyšlu. Řízené torpédo směrem k unikajícímu Gorovi. Bude mít, co chtěl. Cože? Polekal se jeden ze strážců. Vy ho chladnokrevně chcete zasáhnout torpédem a přijít tak o jednu z nejdražších ponorek? Normane, vy budete mít jiný úkol. Zcela ignoroval poznámku. Malou osobní ponorku, kterou teď prchá Goro, přesně zaměříte. Budete ji sledovat a poletíte těsně nad hladinou a pokud bude mít namířeno jednoznačně k některému z ostrovů, vyšlete za ní útočné torpédo ZZ. Měl na mysli velmi rychlou podmořskou zbraň podobnou doutníku. Pro 3 temné ciferníky na pravé straně torpéda se pro ní vžil název 3 pihy a patřila mezi nejpřesnější a nejúčinnější řízené střely. Max rychle spočítal, že když vrtulník okamžitě vzlétne, může během 20 minut dostihnout ponorku a spustit pod hladinu obávané 3 pihy. Všechny obranné síly soustředil na unikající osobní ponorku a zbavil se tak všech mužů, kteří střežili bezpečnost ostrova. Ralph Goro. Mezitím nerušeně mohl proniknout za bariéru hlídaného prostoru, aniž by byl kýmkoliv sledován. Z kapsy vylovil malý flash drive a připojil k telefonu. Na malém displeji se rychle zorientoval a pochopil, že se mu z Maxova počítače podařilo získat podstatné informace. Nikdo z techniků neměl přístup k internetu, nikdo nesměl mít e-mailovou adresu, kontakt s vnějším světem směl mít výlučně Max Lien a za určitých podmínek a v omezeném rozsahu i Norman Krank. Právě teď to ale bylo jinak. Na opačné severní straně ostrova Zang, ukrytý v pralesním porostu, seděl Ralph Goro a připojil se na signál bezdrátového připojení na internet. Teď měl svět otevřený a k práci měl klid. Musí vyslat signál, informovat lidstvo o výzkumu a strašlivém projektu, který se rodí na malém ostrově Zang uprostřed Pacifiku. Ralph věděl dost. Pracoval na projektu od začátku a teď už si byl jist. Založil si civilní e-mailovou adresu a ještě nevěděl přesně, kam by své varování měl odeslat, ale rychle začal psát. Je třeba urychleně zasáhnout a zastavit projekt na ostrově Zang, ležícím nedaleko atolu Medjid v jižním Pacifiku.
Přesnou polohu ostrova neznám. Projekt směřuje k vývoji virů, které při podání sprejem a následném vdechnutí proniknou do organismu a do mozku, mohou být naprogramovány na jakékoliv jednání a činnosti. Byly již provedeny pokusy na hraboších, kteří jsou vhodní pro svou odolnost a všeobecné rozšíření všude tam, kde žijí lidé. Hrabošům bylo naprogramováno bezmyšlenkovité budování ozdobné klenby a zdí ve vstupních částech jejich nor. Takto byly infikovány populace hrabošů v řadě míst na zeměkouli, výlučně v blízkosti velkých měst, vzhledem ke specifickým mikroklimatickým podmínkám, v nichž žijí lidé. Mám k dispozici důkazy, že Max Lien má v úmyslu vytvořit virus, který zakoření mezi lidmi. Je tam někdo? Ozvalo se na svahu za Ralfovými zády. Goro se ani nepohnul. Přitisknul se na jeden z kmenů stromu a splynul s ním tak, že nebyl vidět. Ptám se, je tam dole někdo? Opakoval hlas z hustě zarostlého terénu. Ralf dokonale znehybněl. Poslouchal, zda výzvu ještě uslyší, avšak místo toho se ve svahu směrem k němu dali do pohybu kroky. Někdo šel k němu. Kapitola 11. ZZ zaměřuje cíl. Objekt je zaměřen, hlásil Krank do mikrofonu v přilbě. Jeho stroj se nesl jen několik metrů nad hladinou a rychle zkracoval vzdálenost k ponorce unikající pod zbrázděnými vodami Pacifiku. Po krátkém šumu se v Normanových sluchátkách ozval Lienův napjatý hlas. Rád bych s ním mluvil. Mrazivý tón prozrazoval, že to nebyl jen prostý zájem o konverzaci. Normanu Krankovi bylo jedno, co může čekat Ralfa, až ho předvede před Maxeliena. Běželo mu pouze hlavou, že bude nesnadné ponorku zastavit tak, aby ho mohl vyzvednout živého. Musím se dostat těsně za něj, hlásil Krank, abych torpédo zaměřil přesně do kormidla, ale aby ponorka zůstala nepoškozená. Lien soustředěně poslouchal a mlčel. Oba dva věděli, že malá osobní ponorka je mimořádně rychlá, právě tak na hranici rychlosti vrtulníku. Ale tato výjimečná schopnost je vykoupena skutečností, že nesnese vysoký tlak vody. Jinak řečeno, nemůže se potopit pod hladinu hlouběji než 50 metrů. Nesmí se vám schovat. I kdyby Goro klesl až na samou mez hloubky ponoru, stále ho můžu zaměřit. Lien ve své pracovně pomalu přikývl a zaťatými pěstmi se opíral o desku svého psacího stolu. Jak jste od něj daleko, zjišťoval. 320 metrů a vzdálenost se zkracuje. Nesmíte vypustit torpédo dřív, než budete schopen přesně zaměřit. Nesmí dojít k chybě. Chci ho tady mít. Lien byl vzteklý a teď už mu nezáleželo na tom, že jeho emoce vyplouvají na povrch. Torpédo, přezdívané tři pyhy, bylo stejně přesné a rychlé, tak jako bylo účinné. Obávaná zbraň, kterou Max prostřednictvím Kranka nasazoval jen v krajním případě. 296 metrů. Ať nejde do hloubky, rozkazoval popuzený Max. Neví o mě, drží se 6 metrů pod hladinou. Oba dva věděli, že manévrovací citlivost a rychlost ponorky je lepší, pokud nejde příliš hluboko. V okamžiku, kdy zaznamenáte, že se potápí, vystřelte, musíte zasáhnout jen kormidlo, dokážete to? 230 metrů, 225, 218 metrů. Nejde pod vodu? Ne, ale vypadá to, že nemíří k žádnému z ostrovů se základnou. K jakému ostrovu tedy míří? Křikl do mikrofonu Max. K žádnému, jede na otevřené moře. K nějaké lodi? Kam pluje? Potápí se? Může vůbec řídit, co s ním je? 180 metrů. A co se děje? Jde do hloubky? 130 metrů. Vidím pod hladinou jeho stín. Míří jasně na otevřené moře. Nevím, co zamýšlí. Pod vodu nejde. Udržuje stálou rychlost a míří někam do neznáma. Pár metrů pod hladinou. Chce nás vyprovokovat, Normane. Chce, abyste vystřelil a minul. Snažil se dešifrovat situaci Max Lien ze své pracovny na ostrově Zang.
Ne, to není ono, Maxi. Myslím, že Ralf Goroš žije a ví velmi dobře, co dělá. Je to horší, než si myslíme. Co? O co jde? Mluvte! Tu ponorku vyslal pomocí automatického řízení. Je prázdná. Gorovní není. Teď bylo ticho. Není? Opakoval úžasle Lien. To by ale znamenalo, že ji vyslal do prostoru oceánu? Ano. Že ji vyslal do prostoru oceánu z vaší pracovny. To snad 80 metrů, mám ho na dohled. Takže on může být stále tady? 40 metrů, jsem nad ním, mám pustit torpédo? Ne, Normane, ne, klasickou střelu přímo do těla ponorky, chci se ubezpečit, že není uvnitř. Rozumím. Norman Krang klesl těsně nad hladinu a vysokou rychlostí se nesl nad stínem malé osobní ponorky několik metrů pod hladinou. Přesně zaměřil a v rychlém stakatu vysypal několik střel přímo do korpusu ponorky. Ta vypustila proud bublin a obrátila se břichem vzhůru. Na malý okamžik tak dala nahlédnout proskleným dnem dovnitř a dříve než začala klesat ke dnu, Krang viděl, co vidět potřeboval. Maxi, ta ponorka je prázdná. Goro tam není a nikdy nebyl. Max Lien ve své pracovně pevně zatěl pěsti, zatěl zuby za sevřenými rty a silou zavřel oči. Pak pomalu začal tlouct pěstí do stolu. Já si ho tady najdu, já si ho přinesu sem ke mně. Vracím se zpět. Když se Krang podíval na ponorku klesající do tiché zelené hlubiny, ještě probleskla odrazem tropického slunce z hladiny a Normanovi se zdálo, že se vysmívá. Budu vás potřebovat. Max Lien odhrnul stranou všechno, co měl na psacím stole a na jeho desce rozložil podrobnou mapu ostrova Zand. Kapitola 12. Muž za zády. Ralf se přitiskl ke kmeni palmy, aby s ním dokonale splynul a znehybněl. Před ním se prostírala pláž a pak už jen otevřený oceán. Poslouchal kroky, které obezřetně postupovaly svažitým porostem směrem k němu. Dařilo se mu setrvat ve stínu. 8, možná 10 kroků od něj po levé ruce vystoupil z tropické zeleně muž v uniformě ostrahy. Rozhlížel se a pravou ruku držel na malé laserové zbrani na pravém stehně. Ralf krátce uvažoval, zda by mohl vklouznout zpět do hustější vegetace, ale rychle tu myšlenku zavrhl. Okamžitě by upoutal jeho pozornost a protože dobře věděl, kdo jsou strážci, nechtěl riskovat. Přímo za zády muže v uniformě zapraskaly větve, mohutně zašelestilo listí a strážce se bleskově otočil za zvukem. Okamžitě měl v ruce laserovou zbraň a byl připraven zaútočit. Ralf sledoval, jak z palmového pobřežního háje za jejich zády přímo proti strážci vyrazil obrovský barevný papoušek. Goro nečekal a odvalil se hlouběji do spletě lián, kde beze stopy zmizel. Muž v uniformě stráže mezitím snadno vyhodnotil zvuk jako planý poplach. A Goro ze své nové skrýše sledoval, jak se muž vydal podél pláže směrem k němu. Pomalým krokem postupoval až na úroveň hustých křovin, v nichž se beze stopy ukryl Ralf. Teď mu bylo jasné, že papoušek ho zachránil. Strážce minul Ralfa, aniž by ho zaznamenal, a mířil dál na pomezí pláže a porostu. Ralf Goro věděl, že pro tuto chvíli je zachráněn, ale právě tak si uvědomoval, že k malému přístavu lodí sloužících Maxovi a jeho nejbližšímu týmu k rekreaci je ještě daleko. Navíc objekt je přísně střežen, protože severní molo je také určeno pro pravidelné zásobování lodí Jorokoby. Goro však jinou naději neměl. Počkal, až strážce zmizí za okrajem skaliska a obezřetně postupoval hustou spletí tropické vegetace směrem k jednoduchému molu. Stále sledoval písek na pláži, aby zareagoval, kdyby zahlédl stráž. Našlapoval tiše, aby ani pralesní ptáci nezačali poplašně skřehotat.